Fotbalisté FK Ostrov si v divizi zatím vedou na výbornou. V sobotu 1. září si připsali další 3 body. Na domácí zápas proti týmu SK Kladno přišlo téměř 500 diváků a vytvořili skvělou kulisu. Fotbalisté se jim odměnili senzační výhrou 2-0. Zápas začal trochu opatrně, lepší hru předváděli hosté. Ostrovští se však silného soupeře nezalekli. Ve 21. minutě se prosadil Jankovský. Jeho střela z 20 metrů šla těsně vedle tyče. O 6 minut později zatlačili domácí soupeře do jejich obraného pásma a Tolar namířil hlavou přesně do sítě. Soupeř se snažil o vyrovnání. Nejblíže k tomu byli ve 35. minutě, kdy zacinkala tyč Sita. Ve 39. minutě přišel naprosto zbytečný faul Klause ve vápně. Rozhodčí nařídil penaltu. Gólman Sito opět potvrdil svoji skvělou formu a míč vyrazil mimo branku. Do šaten tak odcházeli spokojnější domácí. První poločas, řekli jsme si v kabině, že na to musíme vlítnout, protože víme, že Kladno je zkušený mužstvo, který hrálo už i vejš. No, ale soupeř nás trošku zaskočil, byli lepší ve středu pole a naštěstí se nám podařilo dát branku ze standardní situace z rohu. Potom jsme tak nějak hlídali hru a byli jsme chvílema i horší, ale odbojovali jsme to a každý zápas není růžový. Druhý poločas začal v klidnějším tempu. Ostrovští si skvěle hlídali kladenské soupeře. V 56. minutě využil breakové situace Jakub Vrba. Vystřelil a míč se odrazil od tyče do brány. Ostrov tak vedl překvapivě 2-0. Závěr už si domácí pohlídali a zasloužené 3 body je posunuli v tabulce divize na senzační 3. místo, což je nečekaně dobrý začátek. Tak skvělý výsledek především, protože ten soupeř opravdu byl silný už se svým jménem, vlastně Kladno, velké město, kde má velkou mládežnickou základnu, takže jsme to měli těžký, ale naší bojovností, vůlí jsme zaslouženě vyhráli a 2-0 je krásný výsledek. Další zápas odehraje FK Ostrov na hřišti soupeře v Nymburce. Na domácí utkání se diváci mohou těšit v sobotu 15. září od 16.30 na hřišti FK Ostrov za pekárnou. My jedeme daleko, jedeme nejdál, jedeme do Nymburka, takže to bude hodně těžký, jo, ale věříme. Teďka jsme hodně v euforii, daří se nám, hrajeme dobře, organizovaně, takže věřím, že tam zase něco přivezeme a bude to super.